Čau lidi, já vás zdravím ze Šumavy. Asi budu trošku spocený a červený, ale teď jsem se vyškrábal na třístoličník z německé strany. Je vlastně sobota, já jsem si chtěl udělat nějaký pěkný výlet, protože jsem byl takový nemotivovaný něco udělat novýho, potřeboval jsem nazbírat nové fotky, abych měl vlastně co přidávat na Instagram, protože jsem si vymyslel takový projekt 365, neboli hashtag fotku každý den. A ty fotky mi nějakým způsobem docházejí, takže jsem měl sbírat nějaké fotky. A to mi vlastně přivedlo sem na Šumavu, protože vlastně předpověď, na kterou jsem koukal, tak jenom na Šumavě mělo být hezky. To se moc nepovedlo ráno, já vám ukážu nějaký záběry. Nezačpěš si telefonem. Tak. No a já vlastně potom jsem vyrazil už sám, jsem na ten třístolečník a tady prostě jsem poprvý a jsem úplně nadšenej, protože jak vidíte, tak tady kolem mě jsou prostě jenom takovýhle stromy a furt se tady takhle přes ten kopec převaluje mrak, mlha, nevím co to je, ale je to prostě úplně epický, furt se to mění, jednu chvíli svítí úplně krásně sluníčko a potom zase prostě přijde takováhle mlha, je tady úplně jak v nějakém hororu, je to fakt jako geniální, úplně. Fakt doporučuji, jestli někdy chcete na Šumavu, tak zajděte určitě sem a doporučuji z té německé strany, protože sem vyjedete víceméně autem, takže to je docela jednoduchý a dostupný. No ale proč dělám toto video? Já jsem vlastně v úterý byl pozvaný na X-Drive Experience, což je taková akce od BMW, která se každý rok koná v Peci pod Sněžkou. A já vlastně na základě nebo díky Instagramu jsem se tam nějakým způsobem dostal. A tak jsem si řekl, že by asi nebylo úplně špatný se o tom Instagramu trošku pobavit, protože já si furt pokládám otázku, jestli se vlastně vyplatí tomu věnovat ten čas, protože toho času mi to zabere poměrně hodně, jelikož chodím do normální práce a po práci se potom starám o ten Instagram a snažím se nějakým způsobem si připravit fotky a tak. A vlastně to připravování těch fotek zabere strašně času a furt si říkám, jestli se mi to jakoby zúročí. Ale když jsem si dělal takový přehled vlastně sám pro sebe, tak od minulého roku, vlastně od 1.1.2017 do 1.1.2018 se mi povedlo z 2800 followerů dostat vlastně na nějakých 15 000, což je pro mě úplně nepředstavitelné číslo, ani kdybych neřekl, že za prostě jeden rok nazbírám 13 000 lidí, vás, který mi vlastně sledujete a za to jsem vám strašně vděčnej a vlastně díky tomu mi hrozně ženete dopředu, protože jsem furt donucený vymýšlet něco novýho, nový prostě projekty, nové věci, fotit, vymýšlet prostě nové, já nevím, fotky, nové nápady a všechno. A vlastně to, co mi to dává zpátky, je potom takovýhle vlastně akce, jako byl tady právě Bavorák. Čau lidi, já vás zdravím. Zdravím vás z Bavoráka trojkovýho, kterým si vezu svůj zadek na BMW X-Drive Experience 2018. Já jsem na tuto akci byl pozvaný asi pravděpodobně díky Instagramu a díky kamarádovi Ondrovi, který mi zavolal, jestli nechci jet, protože pravděpodobně nemohl on, jiný by určitě jel a já jsem neodmítl, protože takovýhle akci se neodmítají. A jakmile se něco týká aut, tak prostě hrozně rád jedu. Tak tohle je údajně asi nejsilnější Bavorák, který momentálně je. 760 Jak jsme právě vyrazili, já jsem si bohužel nestihl vzít foťák na natáčení, zase jsem si jenom velký foťák, ale to nevadí, já to zvládnu i na něj. Mohli jsme si vybrat auta a já jsem si vybral M550D, což je nejsilnější diesel v tomhle tom prostě vybavení, je to úplně strašný. Tak já jsem přesedlal z 550 MK dieslu do jíčka. To je strašný, to je prostě strašný.
ta akcelerace úplně příšerná. Ten zvuk, já nevím, jestli to bude slyšet, ale jako... Asi tak nějak. Já tohle já to chci domů. Oh. Proč jsem se líp neučil? A nebo jsem se možná učil moc? Já nevím. Ale rozhodně tohle peklo. Takže na poslední úsek cesty jsem vyfasoval 760 LI. A to je neskutečný. Obrovská loď. Strašně silná. Tak to máme za sebou. Tady jsme byli na letišti. Dostali jsme vlastně XK, byla tam X6, X5, X3, X1. X3 a X6 byla v M-ku a to bylo neskutečný žrádlo. A zkoušeli jsme různý jakoby ježdění na ledu, zatáčky, drifty a přejíždění vlastně přes různý takový jakoby boule a rampy. A bylo to fakt jako dobrý. Já jenom abych to furt nechválil, takže asi zbytek uvidíte. A teď už vlastně jdeme zpátky a já jsem nafasoval X5 asi docela v dobrý výbavě. A myslím si, že to je hodně slušný. Konečně jsem se dostal tady k tomu malému foťáku, na který jsem chtěl natáčet video, ale nakonec teda jsem nenatáčel vůbec nic. Oni to teda i říkali, že nechtějí, aby jsme fotili nebo natáčeli, nebo nechtějí to po nás. Ale já jsem chtěl, ale moc se mi to nepovedlo, protože jsem se do té jízdy tak zažral, že prostě jsem na nějaký focení natáčení neměl moc náladu a užíval jsem si to auto, takže to dopadlo tak, jak to dopadlo. Takže jak jste asi viděli, tak ten den s tím bavorákem v té peci byl opravdu geniální a já jsem se to fakt užil, vyzkoušel jsem si parádní auta, ve kterých bych se asi nikdy normálně nesvez. A vlastně už je to podruhý, co jsem se dostal vlastně díky Instagramu na nějaký testování auta. Poprvé to byl Land Rover v Norsku, pak jsem vlastně dostal Land Rovera ještě vlastně půjčenýho skoro na měsíc tady v republice a jezdil jsem s ním prostě tady po republice a fotil jsem fotky právě z Čech, aby měli nějaký český content. Teď jsem se vlastně dostal ještě k bavoráku a jsou to prostě skvělé zkušenosti a hlavně zážitky úplně prostě k nezaplacení a těch kooperací a nebo respektive spoluprácí s tím narůstajícím číslem je víc a víc a ten Instagram se vlastně začíná víc a víc vyplácet, takže když já nějakým způsobem porovnám takový to pro a proti, tak i když mi to bere strašně času, víceméně jsem kvůli tomu docela i slousnul, protože po práci, ve který vlastně sedím 8 hodin u počítače, si doma sednu znova k počítači večer a zase něco jako vymýšlím, stříhám videa a tak, tak toho pohybu teď moc není, tak se to snažím vždycky si to jakoby vynahradit takového víkendu. A vlastně taková poslední věc, kterou jsem tímhle tím vlastně videem chtěl říct primárně a takovou message, kterou jsem chtěl zkázat, je taková, že starat se o Instagram se vyplatí, ale je důležitý být trpělivý a nechtít prostě mít hned 10 000 followerů a snažit se to nahnat všem možným. Buďte originální, ty lidi to ocenějí a i když ten začátek, než prostě nazbíráte první 2-3 tisíce lidí, kteří vás budou sledovat a podporovat, tak prostě bude krušnej, ale snažte se být fakt originální. Nepomáhá prostě kopírovat styly lidí, který vy už jakoby sledujete a doufat, že prostě když je okopírujete, takže vám to bude fungovat. Tak to nefunguje. Snažte prostě si najít svoji cestu, být originální a to jít a pak je velká šance, že vlastně uspějete a to číslo vám poroste. Takže to je druhá věc. No a třetí věc prostě je znova ta trpělivost. Bez té trpělivosti to prostě nejde, mě samotnému to trvalo rok a furt prostě se tomu musím strašně věnovat a dávat tomu strašně času, aby to rostlo a mělo to nějakou stoupající tendenci a sám jsem se považuji ještě jakoby víceméně v začátcích. Já budu spokojený, až budu mít třeba 100 000 lidí, pak si myslím, že to prostě bude mít jakoby nějaký větší dosah, větší smysl a podobně, ale myslím si, že 15 000 je docela dobrý milník a uvidím, kde budu za rok. Tak a to je asi tak všechno. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám video líbilo. Další video zase bude asi nějaký tips a rozhodně podpořte odběr. Budu za to rád, protože to číslo na tom YouTube je ještě docela malý a hodilo by se mi asi víc odběratelů, aby mě to i víc bavilo dělat ty videa. Takže za sdílení, like, odběr, komentář budu strašně rád a když tak dejte vědět, co dál by vás zajímalo a uvidíme se třeba buď na videu, anebo na nějakém mém workshopu. Čau.